Sice je venku dost hnusně a poprchává, ale to nezamezí dalšímu random vlogu. Čau, já jsem Stejneček 11 z Gamekeepers, a vás vítám dalšího random vlogu. Právě jsme na naší typický random vlogovací cestě a sice docela prší, ale není to jako, že vyloženě déšť, ale spíš takový mrholení lehký. Původně jsem si říkal, že bych si vzal vodilnolný kryt na iPhone, pak jsem se na to vykašlal, protože ono je trošku víc práce do toho dávat ten mobil, ale tak ono je to fakt pár kapiček, takže by to nemělo nijak vadit. OK, teďkon dneska jsem upravoval vlastně dnešní video plus ještě zejtřejší video, protože včera jsem nestihl, protože jsem ještě dělal další věci, tak jsem nestihl už udělat vlastně to dnešní, jak to vždycky dělám na den dopředu to video, takže on se nějak rozprch, začíná víc nějak se rozprchávat, no to nevadí. Jak se snažím mít vždycky upravený už video a nejlíp uploadnutý video na den dopředu vždycky, tak já si na to ten mobil snad dám radši ruku, protože ono to začíná být už docela vážný. OK, tak to se neplánoval původně, nevadí. Nebo možná taky si dodal, dobrý, pojďte si stoupneme tady pod strom. No jasně, když tam jsou hrozně takhle taky bohatý větve, tak to strašně pomůže, že jo, úplně hrozně. No já jsem chtěl říct každopádně, že jsem včera nestihl upravit a vyrendovat a tak dále dnešní video, takže jsem to udělal dneska, plus jsem ještě udělal to zejtřejší, abych to měl zase na den dopředu jakoby takhle, protože to je úplně nejlepší, když se to nestíhá, tak máte video i tak a navíc to máte v nějakou rozumnou hodinu, takže dnešní video v moc rozumnou hodinu asi nebude, protože teď se rendruje a než se vyrendruje, tak to bude ještě nějakou dobu trvat, pak ještě se bude uploadovat a tak dále, takže počítejte spíš, že dnešní video bude v nějakou pozdější hodinu a zejtřejší video to bude tak nějak už v nějakou rozumnější dobu snad, pokud všechno vyjde v pohodě a bez problémů. To bych mohl dát a poudat zase přes noc i, takže to byste mohli mít nějakou rozumnější hodinu, takže třeba možná ve 3 hodiny bych to mohl, tak mohl uploadnout, nebo uploadnout spíš zveřejně a uploadnutý už by to mohlo být. OK, tak jo, tak to je jen tak pro informaci. Dneska budete mít Assassin's Creed Unity a zítra budete mít další díl The Sims 4. Někdo mi psal, že Emergency 5, že teďka docela dlouho nebyla, což je pravda, že to bylo. Myslím, že mi to psal včera a že mi psal, že to bylo před týdnem předchozí díl Emergency 5 a že to prostě bylo před dlouhou dobu, taky to z toho důvodu, že Emergency 5 jsem chtěl původně zveřejnit ten díl až později, aby to bylo zhruba prostě tak nějak vyrovnaný, ale ne, já jsem ho zveřejnil dřív, tím pádem to je vlastně delší dobu, co jste ten poslední díl měli, kvůli tomu, jak jsem byl nemocný, tak já jsem zrovna tohle video totiž měl uploadnutý a mohl jsem ho zveřejnit a nebyl jsem fakt, jak jsem byl nemocný, neměl jsem fakt sílu na to, abych upravil jiný video, takže jsem si řekl, OK, tak ho prostě zveřejnil, tak jsem ho zveřejnil a proto je to takhle jakoby nesouměrný a teď budete mít po delší době zase Emergency 5, ale nebojte se, budete mít zase další díl, tenhle týden by měl být, teď nevím přesně který den, mám to napsaný v takovém listu. Nebudu vám ho asi dát tak veřejný, protože by mě to moc zavázalo k tomu, aby to muselo být tak přesně a já s tím občas hejbu, takže ale tenhle týden nějak byste měli mít Emergency 5. Možná, pokud se to ještě dneska stihne, ale to nevím, protože ještě mám jiné věci v plánu, tak možná ještě dneska natočím něco. Chtěl jsem původně Eurotrack další, ale ten zase, nebo takhle, chci ho už jak dlouhou dobu natočit multiplayer Eurotracku i s TeamSpeakem a tak dále, ale jenomže je tam problém, že na to potřebuji fakt dobrý net a já teď potřebuji i uploadovat, abyste měli v rozumnou dobu dnešní video, takže to spíš to bych to viděl, takže dám co nejdřív uploadovat dnešní a zítřejší video a zítra se potom díky tomu budu moc zvrhnout už na ten Eurotrack sraz. To jsme tohle? Toko? Proč ne? Proč ne? OK. OK, dobrý. Já jsem chtěl říct ještě, že pravděpodobně zítra bych už snad konečně mohl ten Eurotrack natočit, protože teď mě to hrozně dělilo to. Nejdřív jsem chtěl natočit ten Eurotrack v pátek vlastně ten předminulej, ale to jsem prostě byl nemocný, takže zas nic to nevyšlo. A teď to zase asi nevyjde, takže bych to viděl tak na ten zítřek už snad konečně. A to tam pravděpodobně ještě zima nebude. Takže bych natočil možná tak jeden až dva díly, to se ještě uvidí. Každopádně. Vám řeknu dvě věci. První věc, na kterou jsem si vzpomněl, a druhou věc, na kterou jsem si vzpomněl. První věc je ta, že ten multiplayer bude mít samozřejmě zimní mod, to jsem už říkal, ale ještě jsem k tomu chtěl říct, že v 1.15 máte šanci získat do Eurotracku zdarma DLCčko, když odvezete nějaký počet nějakých dodávek, jakože Santovi. Nevím, přesně se to ještě nestudoval, jestli to máte jakože rychlý zakázky, ale měl by být snad ten návěst by měl být snad s nějakým zimním skinem nebo něco takového, jakože vánočním, no tak uvidíme, možná něco takového natočím, jako i nějaký takový speciální, možná i jakože vánoční díl, ale asi to pravděpodobně nebude multiplayer, protože přece jenom 1.15 multiplayer
Čau. 1.15. Multiplayer pravděpodobně asi ještě nebude. Ona sice oznamovala, jako, že 1.15. bude, ale zrovna asi ne, jako ještě do Vánoc. A předpokládám, že ten event, když to má být jakože Santovi strašně se má dovést, tak to předpokládám, že to bude ještě před Vánocem, má se muset udělat, aby člověk získal to DLCčko. To když tak si ho tam můžete počíst na blogu SC Software, ale já se to pokusím nějak zjistit a natočit když tak aspoň část z toho, protože nevím, kolik těch nákladů se bude muset odvést, kdyby třeba 10, tak to nemůžu natočit 10 dílů, že jo, třeba nějakých, takže třeba nějaký bych natočil nějakou z těch zakázek a jakože vánoční. A zbytek bych prostě dovezl mimo natáčení, abych měl to DLCčko a pak se uvidí, jak to bude. A ještě achievement nějaký speciálně na World of Tracks se získá. Ho, pozor, pozor, achievementy, to je prostě to nejdůležitější, že jo. Ale ne, tak je to fajn, je to takový ocenění prostě, sice v podstatě vám to nic nedá, ale zase je to tak, je to fajn prostě tam vidět, že tam máte nějaký ocenění, že jste prostě něco udělali, nějakýho bonusovýho, to je fajn. Mě baví získat ty achievementy třeba v různých hrách a tak, protože je to fajn přece jenom. Takže proč toho nevyužít? No, já ještě jednu věc, dokud to nezapomenu, jsem vám chtěl říct jako poslední a to jsem vám chtěl říct, že jsem záhadně, velice záhadně získal v kompu 300 GB místa, nebo spíš líp řečeno v nočasu, protože tam je taková mezipaměť, nebo spíš je tam prostě složka, jakože kam si Premiere, což je program, ve kterém upravuju videa, ukládá nějaký mezisoubory, když tam hodím prostě nějakou videostopu, tak ono se to tam vytvoří nějaký mezisoubory a ty mezisoubory zabírají fakt docela dost, jako klidně prostě přes gigabyte jeden soubor nějaký takový speciální. No a jak si to se jen tak díval do té složky, protože já jsem si říkal, ty mám teradisk v noťasu, jak je možný, že už ho mám skoro plnej, nebo líp řečeno úplně plnej, kdybych to pořád nějak nepřesouval a nedělal s tím nějaký čachry, tak bych to uměl už dávno plný. No a tak jsem si říkal, jak je to možný, tak jsem se podíval do té složky, jsem si říkal, něco jako se musí nějak si udělat nějaký místo pořád cenu, protože už fakt bych si nějak musel koupit disk, vůbec bych neviděl, jak bych to jinak mohl udělat. A hrozně mě to hlavně zdržuje, když potřebuji něco přesunout nebo natočit nebo něco, tak to potřebuji pořád, musím to pořád nějak řešit, přesouvat to na nějaký disky nebo na nějaký flešky, dokonce hledat nějaký flešky, na který bych to nějak přesunul nebo něco, což není úplně pohodlný a prostě zdržuje to. No, každopádně jsem se tam podíval do té složky, teď jsem dal jako normální vlastnosti, zjistil jsem, kolik to tak zabírá. No a 300 giga. To je super, že jo, to je úplně v pohodě, no. To prostě je asi tak třetina disku, nebo no, zhruba nějak lehce pod třetinu disku, to je úplně v pohodě, že jo. No takže jsem to samozřejmě odstranil, protože ty mezisoubory, když už mám ty videa vyrenderovaný, tak jsou mi úplně k ničemu. Tak jsem to kompletně vymazal, tu mezipaměť a o 300 GB bohatší. To je fajn, to je hodně fajn. Proč ne, že jo, prostě 300 GB, to se vždycky hodí. Ovšem ta negativní stránka věci je ta, že už z toho mám volných asi 20. Dobrý, ale ne, to je kvůli tomu, že jsem ještě dělal nějaký nejmenovaný rodinný video a potřeboval jsem tam k tomu nějaký místo jako na přesouvání těch souborů a nějaký zase mezisoubory, takže až to všechno dodělám, přerendruju, vyrendruju, orendruju, narendruju a já nevím co všechno, a ještě plus nějaký ještě soubory nějakých videí, co jsem už vyrendroval, tak to prostě všechny ty nepotřební soubory už smažu a pak budu mít zase spoustu místa, takže by to mělo být pak v pohodě a měl bych zase třeba nějakých 200 GB moc mít. No to víc, možná i 250 nebo skoro těch 300 zhruba třeba. Takže každopádně je to super, do noťasu samozřejmě, když tam bude nějaký místo, tak si tam přesunu nějaký videa z kompu, v kompu budu mít spoustu místa, v noťasu třeba nějaký místo taky, abych tam mohl, že jo, protože vlastně ty záznamy, když tou nahrávací kartou natáčím, tak to vlastně zaznamenávám ten záznam do noťasu, ale při tom hraju na kompu, že jo, tak tam potřebuji taky místo, a ještě když tam renderuju na tom tak dále, takže prostě potřebuji místo i v kompu, i na noťasu, takže to nějak vyrovnám, bude tam dost místa. Komputace potřebuji na kameru a když tam přesunu ty záznamy do času a všechno možný, takže prostě potřebuju místo i tam, no každopádně už to budu snad mít vychytaný a samozřejmě to ne navždy, protože to tak typuju, že by mi to mohlo vystačit. No, tak 3-4 měsíce, pokud to bude hodně dobře, ovšem, jestli bude GTA 5 potom zabírat 50 giga, tak mě to hodně zkrátí, plus jestli vyjdou nějaký další hry ještě, tak budu potřebovat další místo, takže bych to viděl asi tak, že v lednu si možná budu kupovat nový disk. Ještě uvažuji, jaký pravděpodobně nějaký 3 tera, nebo i 4 tera, ale 2 tera určitě ne, ten nevychází moc cenově dobře, myslím, že cenově vychází nejlíp 3 tera, ale ještě si to radši vlastnoručně přepočítám, jestli jako nějaký servery nejmenovaný to nějak nešíděj, tak si to radši přepočítám sám. Nevím, jedna věc, kolik je, jakože máte 3 tera disk, ale další je, kolik opravdu má reální kapacity, takže si to prostě přepočítám a nějak to vyjde a uvidíme.
A potom se rozhodnu, buď bych bral Western Digital Green. Dobrý výbuch. Western Digital Green, buď anebo Seagate, ale to ještě nevím. Ten mám sice, mám dva Seagatey, ale nemám s ním fakt problém. Ale co jsem četl prostě tak, Western Digitaly by mohly být lepší. A zase někdo mi říkal, že Western Digitaly jsou lepší, prostě je to asi člověk, každý má jiný názor. Já se Seagatema nemám problém, Western Digitaly jsem nikdy neměl snad, takže uvidím. Uvidím, možná budu brát Western Digital Green a ještě se nějak uvidím, ještě si počtu nějaký recenze nebo něco a pak se uvidí, ale nějaký větší disk určitě vezmu. Ono taky tam mám omezený počet SATA portů a nemůžu si kupovat pořád 2 tera, protože pak bych to za chvilku neměl kam dát. Takže radši větší disk a třeba časem, až budu nějakou novou základní desku, tak tam budu mít víc portů i SATA, to se uvidí. No, každopádně už to zase proto jsem to docela protáhl. Já se s vámi už pro tenhle ten random vlog rozloučím zase. Pokud se vám tenhle random vlog líbilo, hodnoťte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeeper.cz, tak dejte odběr nebo subscribe. Já se nás budu těšit u dalších spousty videí. Dneska můžete očekávat tedy Assassin's Creed Unity a zítra Sims 4. A co bude dál, to se uvidí. Pokud stihnu zítra třeba nebo ještě eventuálně dneska, ale to pochybuju, natočit Euro Truck Multiplayer, tak ten budete mít snad co nejdřív, protože ten jsem už dost dlouho nedával, takže ten byste mohli mít tak. Možná v úterý, ale to nic neslibuju, to se uvidí. Možná spíš až tak ve středu, protože pokud bych to natáčel v pondělí, tak bych spíš nejdřív upravil na úterý video a pak až bych to natáčel. Takže každopádně příští den, pokud se nic nestane blbýho, vlastně já v úterý nepůjdu asi na odpoledku, protože jsem po nemocí tělák. Víte co, no, co můžu, to zmůžu. Takže vlastně to všechno ještě mění situace, takže možná bych mohl natočit ten Euro Truck i v úterý nebo v pondělí. No, dost to se lepšuje situaci, plus bude vlastně předvánoční týden, takže bude volnější, třeba ještě něco dalšího odpadne, to se uvidí. No, každopádně, bude to super, můžete se těšit na spoustu věcí, budou i určitě nějaký vánoční díly. Plánuju, že teď natočím ještě tak 2 normální díly, to znamená na vlastně tu následující sobotu, neděli, na ten následující víkend a potom příští týden, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek byste měli nějaký takový speciálnější díly, ale nečekejte úplně vyloženě nějaký vánoční hry asi, protože já mi zas tak jako toho vánočního netočím vlastně jediný, co tam je tak možná vánočního, je Euro Truck a to díky tomu sněžnímu módu, ale to je tak všechno, protože jako co jiného tam máme, jsem 4 třeba, tam jako není žádný sníh, žádný sněžný mód, to asi není to žádný datarisk se sněhem nebo Vánocem a to bylo jen ve trojice. Tak uvidíme, nějak se to zvlášť, nějak se to vychytá. Každopádně můžete čekat, že budu nějak vánočně trošku ostrojený možná, nebo je co, a možná tam budou nějaký koledy, prostě pohodička. A možná budete mít Euro Truck, ten vánoční i single player, i multiplayer. Myslím si, že to bude asi nakonec nejlepší, protože to je zároveň hra, která má takovou jakoby největší možnou vánoční atmosféru, takže 2 díly si myslím, že neškodí. Navíc někdo chce multiplayer, někdo chce single player. Teď, když bude spíš teda v multiplayeru i ten. Když bude v multiplayeru právě ten ten zimní mod, tak chci, aby byl i ten multiplayer a zároveň by asi bude i ten single player a to by právě mohla být ta speciálně zimní nějaká dodávka, jakože Santovi, jakože vánoční dárky. Tak proč ne, že jo? Je dobrý, že to tam udělali takový speciálnější, ale jak jsem řekl, tak nevím, kolik těch zakázek je tam potřeba jako udělat, aby tam člověk to DLCčko zdarma dostal, ale není žádná jiná možnost, jak to získat. Nemůžete si to potom koupit dodatečně nebo něco takového. No, tak uvidíme. Každopádně se s vámi už loučím. Jo, jinak to DLCčko ještě připomínka. Mám dojem, že tam jsou snad i nějaký jakože disky, že to není jenom jako paint joby, ale je tam nějaký paint joby, tam jsou taky, ale že tam snad jsou i nějaký nový díly, jakože nový disky snad a něco všechno. To se pak podíváme a uvidíme. Každopádně bych chtěl získat to DLCčko, tak uvidíme. A jo, jinak samozřejmě do Crew budete mít taky tenhle týden. To jsem natáčel teďkon v pátek vlastně. To z toho jste už vlastně první díl měli. Nebyli spíš 6, to taky mě někdo tam jakože psal, že proč je to 6 díl, když to je vlastně první, tak on je to sice první díl, ale vlastně to navazuje na 6, nebo spíš na 5 díl té bety, takže jsem to nazval jako 6. Já myslím, že to ničemu nevadí. Dobře, ale já se už ale loučím, pokud se vám video líbilo, hoďte video lajkem, pokud jste informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeeper.cz, jak v dalších randovlogách, tak herních videích a dalších videích, vánočních videích potom, tak dejte odběr nebo subscribe, já se nás budu těšit. Loučím se a čau.